poděkovat za všechno, co tu tuto chvíli zaznělo z zaspívané písně. Jsem velice rád, že je Vítek tady mezi námi a jsem rád za to, že je připraven nám v tuto chvíli posloužit z Božího slova. Tak Vítku, ještě jednou vítej a já ti předávám slovo. Přeji vám všem hezkou sobotu a jsem vděčný, že mohu takto pozdravit. Nejenom účastníky News for Jesus, ale že můžu takto pozdravit Českotřebovské, a teď nevím, jak se řekne ty ústečtí, Poušťácké, Choceňské, Svitavské, ale mnohé i další. Jsem vděčný za ten čas, který jste společně prožili. Končí IFOJE, končí News for Jesus, končí týdny, kdy jste společně jako mladí lidé, jako sbory, sloužili lidem kolem vás. Věřím, že vám bylo spolu dobře, že jste prožili čas, který stál za to, co jste dělali, vám dávalo smysl. Jsem rád, že existují takovéto příležitosti. A jsem rád za tento mimořádný čas. Ale vy, kteří jste součástí News for Jesus, pojedete domů. A vy, kteří jste v místních sborech, tak se vrátíte do režimu, na který jste zvyklí. Byl tenhle čas takovým výstřelem do tmy? Jak to bude s vaší službou, Pánu Bohu a lidem dál? Jak to bude pokračovat? Končí to? A nebo to bude mít pokračování? Rád bych s vámi četl text, který už tady zazněl dnes. Text, který je pro mě na jednu stranu obávaný a na druhou stranu velmi silný. Pojďte si spolu se mnou otevřít Matouš 28. Tam budeme číst závěr Matoušova evangelia. 18. až 20. verš. Matouš 28. kapitola. A budeme číst 18. až 20. verš. Ježíš přistoupil a řekl jim: je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte je ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. A učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Nedokážu spočítat, kolikrát jsem tenhle text slyšel. Kolikrát jsem ho poslouchal, kolikrát jsem mu naslouchal. A přiznám se, že se mi po nějakém čase tenhle text poposlouchal a tím pádem pro mě ztratil svůj naléhavost. Ten text má v některých biblích a v křesťanských kruzích a v některých komentářích takový název velké poslání, velké pověření. A přiznám se, že mě osobně děsí to slovo velký. Že nevyvolává ve mně úplně pozitivní pocity. Je to totiž něco, co mě přesahuje. Je to totiž něco, co je větší, než jsem já. Na co nemám? Co nedokážu? Tak se mi jeví, že to je určené pro někoho jiného. Jakoby to, co Ježíš říká, bylo nad mé síly. A tak je lepší se do toho raději nepustit, protože kdo nic nedělá, nic neskazí. V souvislosti s tím, čemu jako církev adventistů věříme, tak je pro nás tento text výzvou, abychom nemlčeli, abychom všem řekli o blížícím se příchodu Ježíše Krista, abychom mluvili o sobotě, abychom mluvili o dodržování Hospodinova slova. A jedna z věd, kterou mám ve svém zarytou, hlubokou ve svém mozku, je příkaz, který jsem slyšel od mala. Musíš kázat svědectví včas, nevčas, jedno komu a jedno kdy. Přiznám se, že mi vadilo a vadí, a moje žena to velmi dobře ví, slovo musíš. Nemám rád jakýkoliv tlak. Co tím Ježíš myslel, když řekl, jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky? Co tím Ježíš myslel? Co po nás chce? Tento text je nebezpečný, ubíjející, pokud ho vytrhneme z kontextu
a necháme ho viset samostatně ve vzduchu. Ale tenhle text dává smysl ve chvíli, kdy ho chápeme jako součást příběhu. Jako součást příběhu Ježíše, samotného Ježíše, Ježíšových učedníků a nás samotných. Ježíš stojí před svými následovníky. V podstatě je na konci svého pobytu na zemi. Má to za sebou. Přišel jako malé dítě, narodil se do rodiny Josefa a Marie. Nechal se pokřtít od Jana, spolupracoval s nejbližšími 12, uzdravoval, dával jíst, mluvil, učil, vracel lidi do života. A Ježíš věděl, že to, co jsem teď popisoval, to není to hlavní. To není to, kvůli čemu tady byl. To hlavní se odehrálo na poušti Getsemane a na Golgotě. Ježíš se postavil satanovi. Ježíš v bolestech přijal to, proč tu vlastně je. Ježíš trpěl, umřel, opuštěný, sám. Proto, aby se něco změnilo, aby nic nebylo jako dřív. 27. kapitole Matouše můžeme číst o bezmocném Ježíši na kříži, který si nepomůže, který se nezachrání, který je vydaný na pospas lidem a svému otci. A ve 28. kapitole můžeme číst, že je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Je to paradox. Ježíš je najednou vítěz. Je to najednou skutečný mesiáš. Na začátku Matoušova evangelia je Ježíš nazýván Immanuel, Bůh s námi. A to proto, aby lidé kolem něj vnímali, že to malé miminko je důkazem toho, že Bůh na ně nezapomněl. A na konci Matoušova evangelia už to není, on je s vámi, ale už slyšíte, já jsem s vámi. Tohle Ježíš mohl říct až teď, protože tím, co se stalo předtím, dokázal jasně, že on miluje. Že on je ten, který miluje. Ježíš vysílá svoje následovníky, učedníky. Ježíš už ty svoje následovníky jednou vyslal. Můžeme o tom číst 10. kapitola Matouše. A to do různých částí tehdejšího Izraele, ke svým, jako správný mistr poslal svoje žáky. A teď je posílá všude. Úplně všude, ke každému, bez ohledu na rasu, bez ohledu na náboženství, bez ohledu na pohlaví, bez ohledu na politické názory. Protože vždyť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Kdyby Ježíš neprožil to, co prožil, tak by ta jeho věta, určená učedníkům i nám, jděte ke všem národům, byla jen pouhým výkřikem bez obsahu. Teď má sílu, protože Ježíš je pánem všeho a zemřel za všechny lidi. Ježíš posílá učedníky. A když se podíváte do verše, který jsme nečetli, ale který je těsně před tím, než 18. verš, tedy 17. tak tam je řečeno, že mluví, ten verš mluví o tom, že učedníci spatřili Ježíše, klaněli se mu, ale někteří pochybovali. Možná máme pocit, že ti, kteří měli Ježíše před očima, že ti, kteří byli s Ježíšem a rozhodli se tehdy fyzickému Ježíši říct svoje ano, to měli jednodušší. Protože ho viděli, protože ho znali, protože se s ním setkávali. A Matouš dá jasně najevo, že i tehdy to byla záležitost víry. Že i tehdy to byla záležitost následného rozhodnutí, tak jak je to dneska. Pořád je to o lidské důvěře vůči Pánu Bohu. Matouš vůbec nemá žádnou iluzi o těch, kteří jsou kolem Ježíše. Napíše klidně, že pochybovali. Pochybující patří do kruhu Ježíšových nejbližších. Ježíš je nevyžené, v tomhle příběhu je ani nenapomené a vůbec se proti ním nevymezí. A ještě ty pochybující vyzve k tomu, aby oni šli do celého světa. Aby i oni byli těmi, kteří ponesou Krista.
Ježíš spolupracuje s nedokonalými, s chybujícími, prohrávajícími, pochybujícími, unavenými, slabými, nevýřečnými a nehvězdnými. Nevím, jestli jste někdy ve svém životě nadávali na církev. Proti církvi se jako lidé často vymezujeme, říkáme, co by církev měla, co by měla dělat, co nedělá, co dělá špatně. Vnímáme někdy její nedostatky, vnímáme její průšvihy, vnímáme její pochybení. Problém je v tom, že církev tvoříme my. Vy a já, každý z nás. A my jsme nedokonalí. A my jsme chybující. My jsme prohrávající, my jsme někdy pochybující, my jsme někdy unavení. Jsme někdy slabí, bojácní, neodvážní, někdy zraňující a zraňovaní. Někdy nemocní, někdy sami. Ježíš nás nevyžene, nesestřelí. A místo toho nás vyzve, jděte ke všem národům a získávejte učedníky. Křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všechno, co se vám přikázal. Ježíš to bere tak, že tohle je církev, kterou má k dispozici. Že tohle jsou ti lidé, kteří ho hledají a chtějí být s ním. Mají sice spoustu nedostatků, ale tím se Ježíš vůbec nezaobírá. Prostě je vyšle. Tenhle Ježíšův přístup má jedno negativum, protože ztrácíme tímto Ježíšovým přístupem argument, že nejsem tak dost dobrý, že nejsem tak dokonalý, že nemám na to obdarování. Ježíšovi učedníci, těch 11, kteří zůstali, si prošli zajímavým příběhem. Na začátku Matoušova evangelia Ježíš vytrhne ze života, který žili, posune je do úplně jiné dimenze, dělá s nimi tour po tehdejší izraelské krajině, oni ho zblízka sledují, lidé o nich ví, oni se stávají důležitými. Jenže ne všichni chápou, co se kolem nich děje. A ne ze vším, co dělá Kristus, jsou ztotožněni. Učedníci mají divný vztah k sobě navzájem. Hádají se, poměřují se. Učedníci mají divný vztah k těm, kteří jsou jiní, kteří úplně nezapadají do těch jejich škatulek. Když se blíží finále Ježíšovy služby, tak mají v tom úplně jiný zmatek. Ježíš něco říká a oni mají úplně jiné představy. Ježíš mluví o království v nebi a oni myslí na království na zemi. Ježíš mluví o bolesti, o následování a oni se vidí, jak budou vládnout. A pak Ježíš zemře, oni se rozprchnou, pak Ježíš stane z mrtvých a oni pomalu začnou chápat. Pak se s nimi Ježíš sejde a vyšle je do celého světa. Ale tím ten příběh jejich nekončí. Nebyl by úplný, kdyby tam chyběl Ježíšův odchod a letnice. Nebyl by úplný, kdyby je neovládl Duch svatý. Učedníci by neměli na to naplnit to, co Ježíš po nich chtěl, kdyby neprožili ten svůj příběh. Příběh povolání a neustálého proměňování. Učedníci by díky tomuhle příběhu byli konečně použitelní. Učedníci pochopili po nějakém čase jednu věc. Dozráli k tomu, že nejde o to, kdo jsou oni, ale že jde o to, kdo je Bůh Ježíš Kristus. Prožili, že nejde o jejich jméno, ale že jde o Kristovo jméno. Učedníci vyrazili, šli, získávali, křtili, učili a překvapivě i my všichni jsme výsledkem jejich poslechnutí toho, co řekl Ježíš Kristus. Ježíš si prožil svůj příběh, díky němu si prožili svůj příběh učedníci. A jak je to s naším příběhem? Dnešní text začíná tím slovním spojením Ježíš přistoupil. Na začátku je Ježíšova aktivita. Na začátku je jeho vstřícný krok k nám. Na začátku je jeho bezpodmínečné přijetí každého z nás. Bez ohledu na to, jací jsme. Bez ohledu na to, co prožíváme. Vzpomněte si na to, kdy jste poprvé zažili to, že vás Kristus miluje? Kdy vám to docvaklo? Kdy vám to došlo?
že vás Kristus miluje? Vzpomněte si na ten okamžik, kdy jste zažili to, že jste pro něj důležití a nenahraditelní. Já jsem se narodil do adventistické rodiny. Přiznám se, že jsem nerozuměl všemu, co se kolem mě dělo a po mně chtělo. I když jsem si hrál na některé věci ze sboru, takže jsem křtěl svoji segru do vaně. Později jsem měl dojem, že mne Pán Bůh a spol táhnou dolů a likvidují mi život, který by podle mě stál za to. Nechtěl jsem Boha. Pamatuji si přesně okamžik, kdy se víra začala stát mojí součástí. Už to nebylo to, co musím. Už to nebylo to, co po mně chtějí rodiče. Bylo to to, co jsem chtěl já. Pamatuju, když jsem pochopil poprvé ve svém životě, co to je, že Ježíš mě má rád a tečka. Že tam nemá Ježíš žádné, když budu dělat tohle. Protože nemá tam žádné ale, na které jsem byl hodně zvyklý. Jenže od té doby uběhlo docela dost času. Můj příběh neskončil, byl a je někdy velmi bolestivý. Učím se říkat a myslet to vážně, děj se vůli tvá. Učím se dávat k dispozici Pánu Bohu, i když mám jiné představy. Učím se mít rád nepřátelé, učím se nastavovat druhou tvář. Učím se odpouštět a přijímat bez rozdílu. Toužím po změnách mého jednání a mých vztahů. Chci se přestat bát a mít strach. Chci být odvážný, chci neustále, a Pán Bůh mě k tomu vede, naučit se rozlišovat, co je podstatné a co ne. A každým rokem, čím jsem starší, tak se učím závislost na Duchu svatém. A začínám zjišťovat, že výzva jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte je ve jménu Otce i Syna a Ducha svatého. A učte, aby zachovali všecko, co jsem vám přikázal, oslovuje i mne. Protože zapadá do mého příběhu. Já se těším na to, že se Ježíš jednoho dne vrátí. Těším se na to, že nastane okamžik, kdy nebude žádná bolest, kdy nebude žádný zármutek, žádný pláč, kdy budou věci, které si neumím představit. Těším se na nové nebe a novou zemi. Ale není mi jedno, že v tom nebi by chyběli lidi, které mám rád. Není mi jedno, že by tam chyběli lidi, které znám tak zběžně. A není mi jedno, a díky Bohu za to, že by v nebi mohli chybět lidi, které vůbec neznám. Chci zachraňovat lidi pro Ježíše Krista. To proto, protože Ježíš zachránil mne. A díky němu jsem učedníkem. Nedokonalým, chybujícím, ale jsem jeho učedník. Každý z nás potřebuje příběh, ve kterém je Boží přijetí, Boží pokání, naše pokání, naše změna, naše obrácení a odevzdání. Každý z nás potřebuje být učedníkem. Pokud nejsme Ježíšovi učedníci se vším všude, pak naše slova, naše vyznání, svědectví nemají obsah. Pokud jsme neprožili příběh s Bohem, s Ježíšem Kristem, pak je naše misie pouhým marketingem. Pokud nezažijeme odevzdání Bohu, tak jeho výzva bude pouhým nějakým metodickým postupem, která nám stejně nebude fungovat. Ježíš přistoupil. Přistoupil ke každému z nás. Každý z nás je, a nebo může, být jeho učedník. Mě úplně dostávají slova Ježíše Krista, která jsou na jiných místech Matoušova evangelia. Kdy on ty své učedníky, nás, nazve nepostradatelnými, nazve důležitými, on řekne, vy jste světlo a vy jste sůl. On neřekne, možná jednou budete. On řekne, vy jste. To ukazuje na naši nepostradatelnost, to ukazuje na naši důležitost.
to ukazuje na to, že každý z nás má místo. Ježíš po nás chce aktivitu. A někdy nám slovní spojení misijní aktivita nahání strach, nebo nás třeba znechucuje. A to proto, protože jsme si obsah misie aktivního křesťanství nadefinovali někdy my sami. Obsah ale přece dává Pán Bůh, a ne my. Nedělejme to, co nám říkají ostatní. Dělejme to, co po nás chce Bůh. On ví, jací jsme. On ví, kde jsme. On ví, jaké máme obdarování. On zná náš příběh. Proto se ho ptejme a proto se ho dotazujme. Nebojme se ho ptát a drze se ho ptát. Kde je moje místo? Kam mě chceš poslat? Kam mám jít? Co mám dělat? Nemějme strach z toho, že něco nedokážeme, že něco neumíme. Pokud Bůh po nás něco chce, tak je jeho starost být s námi. Pokud Bůh po nás něco chce, tak to je jeho starost, aby nás on nenechal. Ježíš vzkazuje svým učedníkům, kdo se s vámi potká, potká se se mnou. Kdo slyší vás, slyší mě. Kdo vidí vás, vidí mě. Z mrtvých stal Ježíš Kristus, ač je v nebi, ač je daleko v nebi, nadále žije na této zemi díky těm, kteří ho znají. Příběh z mrtvých stalého Ježíše Krista je stále živý díky příběhu každého z nás. Často v souvislosti s touhle Ježíšovou výzvou přemýšlíme nad pořadím činností, které tam Ježíš popisuje. Uvažujeme nad tím, co to vlastně znamená a v jakém pořadí by to mělo být. Někdo, konkrétně Honza Libotovský, řekl, že učedník prostě učedníkuje a přijde mu to normální. A o tom to je. Učedník prostě učedníkuje. Ježíš Kristus se brzo vrátí. On přijde. A jestliže žijeme naději, tak tu naději předáváme dál. Jdeme za lidmi, nečekáme, že oni půjdou za námi. Jdeme za všemi, bez ohledu na to, čemu oni věří. Jak vypadají, jak se chovají, s kým žijí. Toužíme potom, aby tito lidé byli těmi, kteří žijí podle Ježíše Krista. Křtíme je a učíme je žít Boží principy v každodenní realitě. Nebojme se žít naději. Ježíš dá moc našim slovům, našim činům, našemu jednání, našemu naslouchání, našemu doprovázení, naši pohostinnosti, naši práci s lidmi na okraji, našim výkladům Bible, našemu úsměvu. Někdo tohle Ježíšovo vyslání nazval moc bezmocný. Ti, kteří na to nemají, mají na to díky Bohu. Mají na to díky Ježíši Kristu. Marek to svoje evangelium a tuhle svoji výzvu, evangelista Marek končí svoje evangelium otevřenou dvojtečkou. A Matouš za tu svoji dvojtečku dává Ježíšovu výzvu pro každého z nás. A teď je řada na vás. A teď následujte. My známe knihu Skutku apoštolů. Víme, že to je příběh apoštolů, kteří žili a prožívali to, co zažili s Ježíšem. A kdo si řekl, že kniha apoštolů ještě neskončila? Že kniha Skutku apoštolů stále pokračuje? Protože další a další a další učedníci píšou kapitoly, další kapitoly jejího pokračování. Vy, kdo jste byli součástí Failures for Jesus, se vracíte domů. A sbory v této oblasti začnou zase normálně žít. Jenže ta Ježíšova výzva se nestrácí, ta nemizí, ta nekončí. A platí. Nezapomeňme na to. Ani jako jednotlivci, ani jako sbory. Pojďme se modlit. Pane, já ti chci moc poděkovat za obrovskou milost, obrovskou tvoji lásku. Kdo si ještě měl definovat, kdo je Bůh, tak řekl, že Bůh je ten, který miluje.
A to je přesně ono. Ty miluješ každého z nás, jak jsme tady. Ty miluješ každého z nás se svým příběhem. Ty nás bereš takové, jací jsme, ty k nám přistupuješ. Ani jeden z nás ti není jedno. Každý z nás je pro tebe důležitý a nepostradatelný. Možná si tak nikdy nepřipadáme, možná máme ten pocit, že to tak není. Možná máme v sobě některé strachy, obavy, pochybnosti. Možná se nějak vidíme, ale ty nás vidíš úplně jinak. Ty nás vidíš jako svoje děti. Jako ty, za které stálo bojovat, za které stálo zemřít. Ty, za které stálo prostě něco udělat. Tak si, Pane, potřebujeme říct, že my jsme tvoje děti, že jsme těmi, které miluješ. A pokud tomu tak je, tak bychom neměli zůstat stejní. Měli bychom být těmi, kteří žijí to, co s tebou zažili. Někteří to žijí tam, kde jsou, tam, kde bydlí, tam, kde žijí, tam, kde studují, tam, kde pracují. Moc tě prosím, aby nám nebylo jedno, že jsou kolem nás lidé, kteří neznají tebe, Ježíše Krista. Moc tě prosím, aby nám nebylo jedno to, že lidé potřebují se potkat s tebou. A moc tě prosím, aby jsme to, čemu věříme, opravdu žili. Končí fail, my se rozjedeme, každý půjde svojí cestou. A tak tě prosím o ochranu každého člověka. Prosím tě o to, aby si z každého člověka držel. A moc tě prosím, aby z každému člověku žehnal. Protože bez tvého požehnání by to bylo naše marné namáhání. Ať Hospodin každého z vás požehná a každého z vás ochrání. Ať Hospodin nad každým z vás rozjasní svoji tvář a je vám milostiv. Ať Hospodin ke každému z vás obrátí svoji tvář a obdaří tě pokojem. Ať vás Bůh dárce naděje naplní pokojem, radostí a důvěrou, abyste s pomocí Ducha Svatého naději nestráceli, ale naopak ji šířili.